No, to je typický. Ve 3 jsou všichni normální lidi v práci. Jo, aha. Prosím vás, já rozumím plyn, ale potom nerozumím. Budete doma 8. června od 3 do 5? Ne, jsem v práci. Musíte napsat číslo na plynoměru na papír a dát to na dveře. Promiňte, já vůbec nerozumím. Tak víte co? Pojďte se mnou. Tohle číslo napíšete na papír a pak tohle číslo a jméno. Jo? A ten papír dáte sem na dveře. Aha, děkuju moc. Nashledanou. Nemáte zač. Nashledanou.